Vzpomínám na to moc ráda, protože to bylo báječný. Ono tak jako vypadá jako pohoda a vlastně to i taková byla pohoda, i když jako taky ještě znám pohodu úplně jinak. Jako kdybych si jako vyjela bez té kamery a bez té práce a bez toho vstávání v 5 ráno a tak jako na vodu, tak bych si to asi užila ještě víc, ale jinak jako na mě to dneska, já jsem to viděla poprvé a na mě to dneska úplně dýchlo už tu letní atmosféru, takže se fakt těším na prázdniny. Moje děti už jsou mnohem větší, takže už jsem zapomněl, jaká je to makačka s těma prckama, ale to je jedna stránka, ale druhá stránka je to, že ty děti jsou herci a jsou vynikající herci a mnohdy jsme měli co dělat, aby jsme jim jako herci stačili. Natáčení bylo báječný filmu Špunty na vodě, protože my jsme nebyli vůbec na vodě. To je tu hrůzu na té vodě, jako, že, která musí být báječná, když si člověk vyrazí, ale při tom natáčení, když se člověk jako 10krát potopí, musí se převlíknout a zase znova a tak dále, tak to se nás netýkalo, my jsme tam jezdili totiž na kole. Takže my jsme vždycky jako projeli okolo těch potápějících se manželů a užívali jsme si úplně krásný léto. Takže to natáčení bylo v tomhle smyslu pro nás jako vyloženě příjemný a ještě taky jako Pan režisér je mimořádně vtipnej, ta parta, která se tam sešla, byla svým způsobem taky výjimečná. To znamená, my jsme se, když můžu mluvit i za ostatní, myslím, na každý ten natáčecí den těšili, protože jsme si to strašně užívali právě. A i s těma dětma byla fantastická práce, někdy teda už to bylo trošku na nervy. To musím přiznat, že v 50 letech už jsem byl trošku jako divoký, ale jinak, jak vidíte, tak ty děti jsou tam skvělí. Já jsem ve filmu hrála Báru, dceru Jiřího Langmayera a Táni Wilhelmový. Já jsem se víc viděla s Jirkou, protože jsme byli vlastně víc na té vodě, ale oba byli moc milí a prostě jsme se tam sešla skvělá parta a fakt jsme si to moc všichni užili. No, mně se líbilo, že to byl takový rodinný film pro děti a rodiče, který tady dlouho nebyl, bych řekla. No mně to přijde, že to je v dobrý tradici S tebou měla svět, mně to přijde fajn. Příjemný rodinný letní film. Určitě jsem se pobavila velice, bylo to hezké.